Čauko lidi, jsem Jakub Šťastný a vítám vás u tohohle videa, kde si ukážeme, jak nainstalovat INPU NCS Expert PA, což je diagnostika pro BMW vozy. V popisku tohoto videa se nachází odkaz na tenhle zmiňovaný program. Ten si stáhneme a rozbalíme. Dále se tu nacházejí určité složky a návod na instalaci. Ten je dobrý si přečíst, ať víte, co máte dělat. Dále tenhle program funguje nejlépe na Windows 7 nebo XP, tudíž, jelikož máme 8 nebo Windows 10, musíme upravit kompatibilitu pro Windows 7. A spustíme program. Souhlasíme s povolením. Nastavíme si výchozí jazyk a můžeme pokračovat v následující instalaci. Potvrdíme, že souhlasíme se softwarovou licencí a budeme mačkat Next. Ale necháme zaškrtlé polička, které jsou, a jedině toto bude vynechané. Dáme Next. V sledujících oknech nebudeme měnit úložiště daných programů. Je velice důležité, aby tento program byl instalován na disk C. Zde necháme vybráno STD OBD. Zde necháme vybráno STD OBD. Tak, dále zde zaškrtneme poličko COM1. Budeme pokračovat. Všechny tyto tabulky přeskáčeme tlačítkem Skip. Necháme nainstalovat. A zde zaškrtneme políčko, že nechceme restartovat počítač. Tak, už se nám vytvořily zde na ploše další ikonky. A my teď půjdeme do tento počítač. C. A zde odstraníme tyto soubory. Následně skopírujeme tyto tři složky ze staženého souboru zpátky na disk C. Tak, dále si otevřeme ve stažené složce soubor OCX. Zde si označíme všechny tři soubory a v tento počítač si otevřeme disk C. Dále si otevřeme Windows. Dále si otevříme tady tu složku SysWolf64 a zde nakopírujeme tři soubory. Nahradíme v cíli a dáme pokračovat jako správce pro ostatní soubory. Tak, složku z Windowsu můžeme zavřít. Zde si otevřeme návod na instalaci a budeme se věnovat příkazovým řádkům. Dejte lupu a napište cmd, pravím na příkazový řádek a spustit jako správce. Povolit ověření. A zde se musíme dostat do kořenu na disk C. Teď se nacházíme na disku C a zde napíšeme a skopírujeme tenhle nápis a potvrdíme. Tak, to se nám podařilo. Dáme OK a teď znovu napíšeme a přidáme další registr. Znovu se podařilo. A do třetice znovu napíšeme. A přidáme další registr. Tak, příkazový řádek už můžeme zavřít.
A ze složky INPI tak skopírujeme BMW Tools na plochu. Tak, jako další krok připojíme přes USBčko kabel diagnostiky. Dáme start, upravím tento počítač, půjdeme do vlastnosti. Zde správce zařízení. Dále najdeme porty a s pravým tlačítkem dáme vlastnosti na USB porty. Zde dáme port setting, advanced a zde nahoře s COM 4 nastavíme COM 1 a latency timer nastavíme z 16 též na 1. Dáme OK, OK a můžeme pozavírat. Instalace dokončená. A teď musíme restartovat počítač. Nedoporučuje se však spouštět aplikace nebo programy před restartováním, mohlo by to poškodit počítač nebo spíše programy. Po restartování počítače se můžeme podívat, jestli nám fungují programy tak, jak mají, a jestli se nám kabel objevil, popřípadě jestli jsou k němu přiřazeny správné ovladače. Otevřeme si program INPA a zde vidíme, že máme kabel připojený a rozpoznaný. Dále vidíme, na jaké vozy to jde připojit. Tímto je instalace u konce a v příštích videích se podíváme na mazání chyb či nějakého kódování. Veliké díky patří Norbertovi, který mě doprovázel a radil mi, jak s instalací a popřípadným dalším kódováním. Doufám, že vám tento videonávod pomůže a budu se na vás těšit u dalšího videa.